Středočeská hejtmanka Jaroslava Pokorná Jermanová se už po páté setkala s obyvateli středních Čech přímo v místě jejich bydliště. Úřední den v regionech se ve středu 16. srpna uskutečnil v Mladé Boleslavi. Hejtmanka úřadovala v prostorách Mladoboleslavského hradu. Mě to napadlo během jednoho výjezdu, protože já jsem jezdila do regionu, navštěvovala jsem různé příspěvkové organizace naše a občanská sdružení a napadlo mě, že by vůbec nebylo od věci do toho regionu zajet a být tam celý den a umožnit tak lidem se mnou setkat, aniž by se museli objednávat na úřadě, protože ty lhuty jsou dlouhé, ty fronty čekajících bývají také. Kdo vás nejčastěji navštěvuje? Teď nemyslím jenom v Mladé Boleslavi, ale vůbec ve všech těch městech, ve kterých jste dosud byla. Je to jenom veřejnost, nebo přijdou i nějací starostové nebo zástupci obcí? A je to takové promíchané, hodně využívají této příležitosti starostové, ale jsou to i občané i z malých obcí, ale i z toho města, kde se nacházíme a řešíme různé záležitosti od dopravní situace, obslužnosti, přes kanalizace, kulturní památky a někdy si prostě přijdou postěžovat jenom na svého starostu, že nefunguje tak, jak by měl. Jaká témata nejčastěji rezonují tady na Mladoboleslavsku? Musím říct, že se úplně nevybočují z těch témat z jiných okresů. Je to doprava, oprava silnic, různé obchvaty, řešení dopravní situace, je tady dopravní obslužnost, což lidi hodně zajímá. Ale řešili jsme tady i záležitost kolem Byšického zámku, byla tady paní starostka, tak jsme hledali cestu, jak lze pomoci opravě této památky kulturní, která se nachází na jejím katastru. Takže ty záležitosti jsou opravdu různé, ale vesměs to bývá doprava nejvíce. V předchozích týdnech hejtmanka debatovala s lidmi v Kolíně, Mělníku, Rakovníku a Veslaném. Další hejtmančin úřední den v regionu se uskuteční v Kutné Hoře. Přesný termín se teprve připravuje. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.